Já bych to mohl dobrý, ale musím si to říkat dopředu. Pojď tam, ale Kubi, pojď! Ticho! Chápíš? Výborně, výborně. Dorážíme, pojď balone, pojď, Peťo, pojď. Víš, pojď tady, máš. Zemi, ale ukáž se, nestuj tam, musíš se ukázat. Pojď, Sari, vem si ten balón. Víšo, Víšo, pojď se s Kubi. Sám, Víšo. Pomoj si. Tak na ty ráče tam, volný. To nikdo nebrání, nebo co? Nikdo nejde proti tomu hráči, nebo jak? Veš šiltovku. Moment. Musím upravit. Johnny, zaber. Dobře, Kubi, to je ono. Co je, Ríšo? Nechce hrát.
prosím Pokorný. Proti někdo! Dobrý den. Pojď! Ano, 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 ano. Přesně tak, ano, ano. Počítáme s tím, naprosto 100% holky už se nemůžou dočkat. Přesně tak, ano. Jo? Ano, ano, přesně tak, dáme vědět, jak dorazila. Jo, my dáme vědět, jasný, jasný, jo? Prima. Určitě, nepochybně. Tak jo, taky, taky, děkuju, nazledanou. Ando, po něm, křižuj ho! A vracej se, ale dělej. Sáry, musíš, Sáry, utíkej! Jany, počkej! Dobrý. Dobře, letíte všichni. Podívej se, tak to je ono, tady, topně si to. Pojď, ještě. Dáň, dopředu, ale. Dobře, druhé dostaní to zejí. Dobře, Jany, dopředu. Výborně, Kuby. Staní, pojď. Dobře, to je ono. Staní, hlídej ho, ať nemůže dostat balón ten druhej. Tak, to je ono. Furt před ním. Staní, roztáhni to. Tak, na prostředku. Jani, pojď tady, pojď si tady stoupnout. Udělej pohyb. Jarno, na svoje. Jani, ty pojď. Dopředu si nabíjej, Staní, už. Už dopředu. Dobře, Jani, pojď tam, Sari, jsi daleko. Dobře, Peťo, ještě. Hej. Musíš se ale nabídnout, pojďte blíž k němu, k Kubíkovi. Ando, a teď před bránu. Výborně!
Stani, pojď blíž tady, pojď blíž. Pojď blíž. A už se rozmýšlej, komu to nahraješ, jo? Když dostaneš balo. Stando, slyšíš? Už to musíš vědět. Pojď tady, pojď, neboj. Běž. Stando, vracej se trochu. Jo, ale jo, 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 jo,
dělej! Sara je tam, dělej, nahrávka! Pojď se mi, pojď! Kubi, pojď! Tady dávej to dřív! Výborně, Kubi! A pojď ještě! A nebo no! Na zpátky, na to, jo? Hráčům, hráčům! Ale, hráče! Máte tady hráče! Zadíš, to mohlo být ruky! Nespíhaj, ještě k němu! A hrej, ale hrej! Stando proti balónu. Stando a braň. Furt mu dýchej na rameno. Sára, na Sáru, na Johnnyho, dajte to dopředu a běžte všichni dopředu víc. Běž, stoč tam toho chybí. Ale super, hej! Johnny, super, to ono. Kevina, druhá. Sári, hrej, ale hrej. Výborně, Kubi. Pojď, Johnny, pojď, tady měl být, ano, pojď. Ten sprint musí být rychlejší. Jdeš jak na vejlet. Furt pohybu, Stando, furt pohybu.
něm, proti němu, Stando, proti němu! Stando, běž tam, otravuj! Ještě po něm, ne s ním! Stando, před něj! Pojď, Stando, rychle, rychle, natáhni ten krok! Zaber, Stanine, zaber! Bude dopředu, tak proti němu! Neboj se,
Johnny, se tam ukázat, běžte ukázat tam. Stando, před hráče, nestůj za ním. Stando, furt po něm, furt, otravuj. Tak a už hlídej hráče tady nabíhá. Hlídej ho. Běž proti, proti běž. Proti. Máte určitě nějaký věc. Byli jste tam dva, Johnny, proč? Tak já pošlu pak ten druhej. Stando, rychlej! Musíš delší krok. A dopředu už, pojď Peťo, honem, dopředu. Výborně, Kubi. Stando, nestůj mu za záda, madí po něm. A hlídej si hráče, Stando, hlídej! Pojď, vracej, na prostředku jsou volní! Níž tam zněl být, teď ti to říkám! Syndrom toho, jak se všichni myslí, že vlastně nemusí hrát, to je ten problém. Dívej se nahoru! Zastav si, Jardo, tak. Ale ne do prostřed.
kámo. Já jsem mohl nechtěl.